Děkujeme. Děkujeme, chlapi, že jste si s váma přišli zahrát. Těšil jsem se na vás. Je to pro mě velký zážitek. Po těch letech si zahrát s Vaškem a Jardou. Je to krásné město i hodník, že přišli. A že to, co vzniklo, myslím si, že všechno má svůj čas na to, aby se to srovnalo. A Jarinovi to sluší s tím kloukem a Vencovi taky, jako to. Zatleskáme jim, ne? A zaspíváme a zahrajeme písničku, kterou napsal Lenca. Ale i ten člověk byl vždycky nejkrásnější ženský na zájezdech. A proto ho asi napadlo napsat Moravská děvčátka. Yeah!
No tak to byly moravský děvčátka, který jsem si zaspíval po 35 letech. Zalaďte se v klidu, chlapi. Tady to je jako v klubu teď. Jsou tady nějaký fanoušci Citronu? No tak to jsme v pohodě. Vašek si naladí kytaru. Jarinek si naladí kytaru. A nikdo nekřičí hopluj. Jste tady? Jsou tady nějaký rokový fanoušci? Já si myslím, že jste tady! A to je paráda. Jste úžasný. Moravský rok jenom pro vás. Yeah.
Bylo mi ctí, Jarin. Řekni něco, Jarin. Pomoc. Vašek. Ano? Co bych hrál? Vašíku. Takže děkujeme, už jsme tady v Ostravě dlouho nehráli a vám všem za všechno děkujeme. Čau. Čau, ahoj. Mám vás rád, kluci. Mám vás rád, díky.